Tak ze základu všechno v pořádku, voda, počkal bych s vodou. No, daleko. Já tam nejsem, já tam nevidím, ale Stvrdík už to asi odhadl, že asi přece jenom se do toho z té dálky asi pralo moc a ten čas by asi neodpovídal, že by zbytečně asi došlo ke ztrátě toho výkonu. Takže máme tady, jak se tak dívám na výsledkovou tabuli, první neplatný pokus a to píšeme SDH Rajček.